pánové, kdo má ohnivé koule, měl být k doktorovi. Nebo ne? Nebo prostě jenom... machrovat s tím doma. Dnes hrajeme spolu. Jakékoliv typy návrhy jsou vítány, ale jen v případě, že jste hru již sami nehráli. Děkuju, Sendo. Au. Zuzka přišla domů a chvilku tě poslouchala. Co to jako je? Tak jsem jí vysvětlil požehnání a prokletí a ona. Jo, jasně. Takže tohle jsi spustil ty, že jo? Kdo jiný? Promiň, ztrás to. Doufám, že máš dostatečně stravenek, abys to mohl pouštět častěji. A zdravím Zuzu a doufám, že se má dobře. To víš, že je. Nejdřív máš ohnivé koule a pak ti zbude pták ohnivák. Nebo máš... kombinaci. To není tak, to nezní tak dobře jako v angličtině, no. 600 tisíc mám, všechny pro tebe. Zuzka ti mává, vaří oběd, má se skvěle, tak to mám radost. No a ty se budeš mít za chvilku skvěle, protože vaří oběd. Tak, jdeme dál v této přenádherné hře. Tady se nám podařilo vyřešit prvních pár slov a myslím si, že máme ještě nějaký. Podíváme se, jaký, jo. Tohle jsme zvládli na konci minulého streamu. Pokud tady někdo chyběl celý minulý stream, tak jsme vlastně prolezli celý třetí patro. A kde byly, kde byla společnost, řekněme, umělecky orientovaná. A byla tam super věc na konci a to bylo, že tam bylo divadelní představení. A to nám dalo směr, jak jít přes temnotu, aby jsme se vůbec dostali až tady do toho čtvrtého patra. Do čtvrtého patra jsme se ale dostali přes takovou část, kde se hrálo s temnotou a se světlem. A byla tam nějaká ošklivá příšera, kterou možná tenhle národ vlastně jako stvořil, hádám. A nejdřív jsme museli tuhletu příšeru obejít a vlastně nějak to zvládnout přes ní. No. Omezené použití na jeden stream je celkově na jakékoliv požehnání prokletí, ve smyslu, jestli je teoreticky možné, že během jednoho streamu budeš půl hodiny mluvit nějak, pak hned někdo vyzvedne něco jiného, za další půl hodinu zase něco jiného a tak dále. Nakonec ne, já jsem nad tím přemýšlel, Tondo. A já jsem totiž tady kdysi měl stream založený na tom, že jsem nesměl říkat slovo práce. Za začátku to bylo hrozně vtipný. Pak se to za prvý ohrálo, za druhý ne vždycky já na to mám náladu. Já vím, že ty jsi od Flufa a Fluf je jako větší komediant než já. Já na to potřebuju mít dobrou náladu. Takže jsem si říkal, že i dokonce, to neznamená, že každý stream to bude zapnutý. Takže pokud já třeba budu mít náladu si něco s váma zahrát, budu mít náladu si s váma popovídat, ale nebudu mít úplně řekněme hereckou náladu, tak to možná i nezapnu. A říkal jsem si, že jednou za stream to bohatě stačí. Upřímně za mě, asi tím, jak se živím tou scenaristikou, tak je to čistě i dramaturgicky kvůli tomu, že mi přijde, že to na chvilku rozbije určitou monotónnost streamu. A že to může být zábavný pro vás, že když sem přijdete, vidíte to tady dole, tak se prostě pokocháte, jak já se tady snažím a bojuju dělat něco jinak. A můžete se vlastně každý stream, snad každý, tak se těšit na to, že tady bude jedna takováhle bláznivost. Společnost si říká Bardi, což je docela dost self-explanatory. Prostě nomen omen. Prostě se to samo nazývá tak, jak to je. Tak. No. Myslíš minulý prout? Nemučte mě. Vysílání budu říkat. Dobře, tak budu říkat vysílání. Teď si u vědců a Bardy už si dal. Je to tak, Grey Crowe. Jasně, dobrý, díky za odpověď. Taky si myslím, že by bylo moudré, kdyby se to příliš zvrhlo. Jo. Ale jak říkám, určitě je hodlám i měnit, takže jakmile budu vědět, že některý to požehnání nebo prokletí už je třeba ohraný, nebo se můžu splíct a třeba hned i po prvním tom prokletí nebo požehnání můžu zjistit, že nefunguje, tak jak jsem si třeba původně myslel, tak ho nahradím něčím jiným. A na našem Discordu tak máme přímo
místnost, kde můžete když tak dávat další nápady. Všechny ty nápady, co tam jsou teď, co jsem nahodil, tak jsou vlastně od vás. A moc vám za to děkuju. Děkuju za tu mozkovou bouři na Discordu. Že jsem něco chtěl říct a zapomněl jsem co? Už mi zbývá jenom 10 minut. Jej! Půl hodina je akorát, musím říct teda. Dal jsem si tu práci, ale dal jsem si tu práci s tím, že jsem svoji fotku projel Midjourney a u všech těch požehnání a prokletí je moje fotka jako předělaná Midjourney a některé jsou vážně vtipný. U levičáka, tak jsem to opravdu jako takovej Che Guevara, u toho, že ho dokvast, že mi jako zaplatíte jídlo, tak se tam tlustý jako prasátko a tak podobně. Je to hrozně vyčerpávající, Tome. Je to hodně vyčerpávající. Je to víc vyčerpávající než ta hra. Tak, my řešíme přírodu, případně motýlky a podobně, protože to nevíme. Z toho, co jsme zatím našli, podle mě nemám nikde. Nemám podle mě nikde žádnou nápovědu, jak to udělat. Mohlo by to být bráno jako nadávka, takže já jenom pro jistotu jsem se tomu raději vyhnul, Vektorko. Středocestu. Ano. Skrze středocestu. Tak. A teď, jestli se nepletu, tak se můžeme přes mapu podívat, kde jsme ještě nebyli. A pokud si pamatujete z minulého proudu, kde jsem ještě nebyl. Tady jo, tady potřebujeme oheň. Potřebujeme oheň a my jsme někde viděli takový diagram, jak udělat, vyrobit zapalovač. Ale dál jsme se zatím nedostali. Máme ještě někde, ještě mám, to jsou vlastně jako klíče, tady ten dírkovaný. Kdy bude přestávka na oběd? Někdy kolem 12. Já jsou dvě laboratoře. Jo, to kolo je množní číslo, už jsem doma. Není to moc nahlas, já to malinko dám mít. Tak je to za mě v pořádku. Přesně, stříbrný důl, si pamatuju, že je tady po levé straně. Takže tady dolů. To jsem omylem našel. Hned, to jsem nečekal, to je tady. Jo. Tak, tady jsme nebyli. Důl a nejspíš stříbro, stříbrem si nejsme jistí. A tady, pardon, je... další klíč. Jo. Tak, pojďme. Jo. Jo, tady někdo je? Můžu zase zamknout? Ne. No, někdo tady je. Kdo tady uvízl? Jo. Ty pomoct já. To by dávalo smysl. Jak se mu to stalo, by mě teda fakt zajímalo, ale...
Počkej, to je všechno? Je tak obsazená toaleta. Hele. Paráda. Takže teď, jestli to správně chápu, tak mám zapalovač. A neřekl ani děkuji. Evidentně tento národ nemá ani poděkování. Takže to pak víme, musíme k té lucerně, to přeběhnu, ještě se podíváme tady. Sejte ještě sem, ne, jenom sem tady dolů, OK. A další portál, super. A tady ještě... Takže to by mělo znamenat, jestli to správně chápu, že tohle jsou válečníci a tohle je... Tohle ne. A máme rostliny, to jsem potřeboval. To je paráda. Pokud je tohle rostliny, tak tím pádem bychom měli mít celou tuhle stranu. Ne, nemáme ještě tohle. Tady byla nějaká ta fúze. Ozářit, rozbít, není to? Ne. Máme, tohle máme správně, ale další teda nevím, OK. Je to válečník, jo, děkuju, jenom... Ano, naštěstí. No, máš pravdu, i tři. Takhle by to mělo být správně. Jakože by to byl prvek. Jo, vidíš, to není špatný nápad, že by to byl prvek. A zatím podle mě nemáme nic jako nápad. Zkoušel jsem tohle. Já to nechci zase, jak říkám, nechci to tam jenom tak náhodně házet. Hele, to nám ale pomůže, takže... Teď máme tyhle tři slova. Jenom pro info, to, jak mluvíš, má na mě podvědomý vliv. Teď za mnou přišel manžel, něco chtěl a já mu na to odpověděl šprťácky taky. To je super. Ale vlastně to není super, protože si to správně chápu, tak až to za dvě minuty vyprchá, tak pokud na tebe mám takový vliv, i když nemám na sobě požehnání, tak... Když by za tebou ten manžel přišel, tak ho pošleš tu někam. Žandrej, ahojky! Nebyla to věc nalevo, jak si osvobodil týpka? Teď co myslíš? Myslíš... ty atomy? Můžu se podívat. Hele, tak to už zvládneme taky potom. Až doděláme tuhle řeč. Jo, a už máme poslední dvě, jestli to správně chápu jenom. Jak bych říct melon. Jo. Ne. Teď máme tohle. Jo, chybí, jako ty dialogy mi chybí, to vím, ale už to končí, čete. A když jsem tohle ten odpočet ukázal mojí ženě, tak to nejspíš použije do divadelní hry, což mě těší. A vtipný je, že
na konci se rozbije sklo, já jsem to ukazoval holkám a měl jsem zrovna sklenici červeného vína a rozbil jsem tu sklenici. Krásně ti tiká. Jo jo. Tak jdeme rozhrnout oheň. Tada! Tak co čete? To je dobrý jak sviň, ne? Doufám, že vás to baví. Ale bolelo to. Děkuji, dobře, že jsi to zvládl, milý Ladislave. Jsem sám překvapený. Tak, už zase můžu mluvit, jak mi zobák narost. Ale možná bych si z toho něco mohl vzít, že? Proč mě můžeš říct, že na Discordu máme rumku? To bolelo. To dost bolelo. Přesně tak. Můžeš jít na tyčku. Divný, že oheň je totiž přeci i tady nebyl, ne? A ten byl v jiném jazyce, já už tam úplně bordel. Rozdělávat, vytvořit, zapálit, hele. A nahoru, tady taky máme, to možná dáme. Pomoct. Yes. Teda, ano. Tak, další tři slova máme, paráda. Pořád nemáme tohle. Jestli už můžeš použít. No, naštěstí. Tady jdem dovnitř. Laboratoř číslo 3. Tam by měla být ta další slitina. My potřebujeme kolik těch slitin? My potřebujeme... 4. No a teď jakoby tady je nějaký teda heslo čísel. Je tohle. A jenom některý z nich. To je 6. I mám tady 8. Dobrý. Možná ta lhavička bude kniha, něco jako věda. Jo, takhle. Tady potřebuji nějaký kód. Kde já najdu kód? Jde hledat se mnou, čete. Není. Tak to je dobře. Ne, to nejde. To se vždycky jenom pak zasekneš. Teď podle mě to totiž je.
Stejně ale zajímavé, že tomu Češi říkají room cup, oficiálně to je channel, ne? Když jsem to řešil anglicky mluvícími lidmi, tak nikdo room nepoužíval, to je pravda. Mám PTSD z unikovek, hledej kód. Tak strasté, je to podle mě jak doma. Já vím, kde ten kód je. Ten kód byl na té mapě, podle mě. Čete. Si myslím. Dole vpravo, taková ta červená věc. Třeba se pletu, ale myslím, že to tam někde bylo. Mrknem, jo. Kam jsem odhodil tu lucernu? Tady jsme nebyli, ne? Nahoře. Jsem byl v knihovně, ale nebyli jsme tady dál. A tady jsme byli v oboje, takže já myslím, že ještě tohle. Růmka je pozůstatek ještě z různých předchůdců Discordu, xchaty. Asi jo, jo, máš pravdu, vidíš. To mě nenapadlo. Okej, okay, takže... Hele, pak se budu zdávat, ale podle mě... Mě nepotřebujeme číselný kód. Tady nahoru jít. Takže jdem do druhého patra. Tady vlevo. Toto je, jak se dojít dostat dál, to chápu. Jenom číslo. Číselný kód. Hrajeme to spolu, jo. Pokud jste to nehráli, tak samozřejmě můžete tady výjimečně radit na streamu. Jo, tohle je ta finta, jak na to. Tady pro ně už dál nikam nedá se jít, takže tady je konečná. To je teda ale to. Ta druhá část, co mi to ještě ukazuje. Dolů, zkusit, jestli tam pod tou knihovnou. To je pro mě blbost. Má to rozkošnou grafiku? Má to skvělou grafiku. Proč jsi nešel přes ty dveře před knihovnou? To byly na darovací štítek, ne? Spíš nahoru byste šli. Čekajte, a tady jsem dole byl. Půjdu nahoru, tak podle mě ale půjdu zase zpátky. Uvidíme.
Na mapě to bylo nahoře, máš pravdu. To bylo asi druhý patro, viď. Tady jdu zase do prvního. Se zase vrátím, tohle je to, co jsem přišel, podle mě. Ne, nepřišel, aha, ok. Tak dobrý, tak tohle je to, co jsme hledali. Není zdravím, takže oni se zdraví, ale jakoby vědci? Takže se představujou? To asi budou normálně vědci a umělci, ne? Bardi teda. Prostě říká vědec. Ne, že to je jako řeknu laca. Takže oni se vlastně představujou, ne že zdraví, jasně. Že tím pádem by to znamenalo, že tahle značka je jedec. A ta druhá značka je Bard. Bard lomeno umělec, radši napíšu. Bard umělec, tohle je... Jo, to nejsou ty umělci, ale to jsou u nich ty dělňasové a tady by to mohlo třeba znamenat kamarádi, když jsou takhle v tomhle tom. Mě napadlo, napadá vás nějaký jiný slovo, nebo jako jinak jak to uchopit, ale když jsou takhle, nebo... Musí to být plurál, že jo? Ale vlastně se tady i drží, vidíte, ta postavička a vlastně to vypadá jako, co mi strašně líbí ten vizuál, že jo? Pár, jo, přátelství, kamarádi. Kamarád přítel. No. Tak. Já najít. Že já hledám vědomosti bardů, umělců. OK, to mi to dává trochu smysl. Portál tohle třeba by mohl znamenat. Jsi kniha o muzice, noty. Možná jo, no. O dveře. Dveře portál zkusím. Ale vůbec nevím, co mělo být tohle. To je plurál, takže to by mělo být tíhle. Co to je, tyjo? To jsou buď to ty dělňasové. Ale mají hůlky v rukou. A nebo ta poslední kasta, teoreticky. To mě taky nenapadlo, ty brďo. A tady jste. Mají křídla, jo. Jo. Děkuju moc krát za 3měsíční resub. Prosím vás, dejte mu tam když tak jednorožce. Moc si toho vážím, děkuji, že tady pořád seš, děkuji moc za podporu, díky tobě a ostatním tady můžu takhle sedět a hrát, moc děkuji a doufám, že se máš dobře a pohodlně se usaď a pojď s náma přemýšlet tady. Máte nějaký nápad, jak to pojmenovat? Já vůbec nevím, jsem v konci. Pojďte. Anděl?
asi jo. Aspoň máme zástupný slovo pro nás a díky tomu pak můžeme s tím nějak. Nejhorší, když si to vůbec nepoznamenáte. Jenom jako moje rada, pokud byste to hráli někdo a třeba teď odcházíte, protože si to nechcete spojnout, tak rada je radši tam napsat blbost. Ale ne moc velkou, zase když napíšete úplnou blbost, typu chcánky, což jsem udělal, tak vám to spíš může nepomoct. Ale je to dobrý, no. Dobrý. Co to vidí oči mé? Andaris, já se ti přiznám, že jsem koukal na chat. A říkal jsem si, asi mi blbne bod, že to tam je znova. A vlastně jsi mi udělal takovou hru, najdi jeden rozdíl. A ten rozdíl jsem našel. Blázne, moc děkuju. Andaris si totiž zvětšil to svoje předplatné z první úrovně na třetí úroveň. Takže děkuju za Hexasub, děkuju za Sysenlpetu 5 kilo měsíčně. A to víc děkuju, jsi skvělej. A mimochodem soutěžíš ještě během tohletoho měsíce o deskovku Expedice od Alby. Takže držím palce. Moc děkuju. Jsi zlato. Dobré. Dobře, to dáme, hele. Díky za prvý obsah, pouštím si tě, když pracuju. To mám radost, Andariste. Děkuju. Já si můžu vlastně ostatní streamery pouštět jenom někdy. Jsou práce, třeba když jako tuním stream, nebo přemýšlím nad některými věcmi, nebo řeším maily, tak je to úplně boží mít nějakého streamera jako do podkresu. Takže tě úplně plně chápu. Bohužel, když vymýšlím třeba jako scénáře nebo takzvaný synopse, tak to nedám. Barbare, čago. Takže, Bart, umělec, hír. Kamarád, hír. Jo, to je to ahoj. Vědec, hír. Dveře, knihy vědomosti, hír. Dveře, hír, anděl, hír. To je orku, až ze Slovenska sem přišli. Moc krát děkuju, Cuzo, za raid. Koukám, že jste hráli Last Train Home, jsem tady taky hrál, hrál jsem betu a hrál jsem jeden stream, budu hrát dál, ale já bohužel před Last Train Home objevil úplně geniální hru, kterou hrajeme teď. Jmenuje se to Chance of Senar, četl jsem o tom v Levelu a pak mi to jsou do okolností asi den potom, dva dny potom, tak mi to doporučil Sterak. A je to úplně úžasná, nádherná, artová indie hra, puzzlová, kde si hrajete vlastně jako na lingvisty. Zjišťujete vlastně jednotlivý jazyky a je to pro mě jako překvapení roku. Takže moc doporučuji, pokud vás to bavilo, dát tomu šanci aspoň tady u mě. Případně, pokud vám nesedím, tak ta hra si to nezaslouží. Tak si zkusit třeba zahrát demo, jestli se nepletu, tak demo je dokonce zadáčo na Steamu, což je super. A my tady přemýšlíme i s chatem, to znamená hrajeme dohromady. Pokud byste to náhodou nehráli a nevíte, tak ale můžete hádat se mnou a hrajeme to společně, výjimečně. Radek, jo, rádě hraje dobrý hry, no. Nechytíš tento, nepojdeš nikde. No, takže já jsem už hrál, mám dokonce na YouTube i video, první dojmy a rozhovor s Petrem Kolářem, šéfem Ashborn Games, ještě když vlastně byla venku beta, tak se když tak můžete podívat. Je to teď kont i v chatu, protože Strasta čekala, že to budu říkat, protože my jsme propojený. Jsi skvělý, Strasto, díky. Tak když tak proklikněte, dejte vědět, jak se vám to tam líbí, okomentujte, dejte like, znáte to. Prostě ty triky jako vždycky. A vítám vás tady u té hry. Já hlavně, když jezdím jako brigádu v rohlíku při hlavní práci, to tolik nejde, ale když je čas, tak se taky snažím. Jen teda nezvládám být aktivní v chatu. Úplně v pohodě. Takže teď hrozí, že se vybouráš, Andariste, když jsi psal, chápu to správně. Arný Padmavati, vítám tě tady.
Suzo, jak se ti líbí hra zatím Last Train Home? Povídej, povídej, přeháněj. Takže díky tomu máme další slova a už nám jich zbývá fakt pár a pak už dáme všechno snad do dokupy, jo. Se dají dál, tady ještě, jo. To je měť, že jo, čete? Takže trojka je měť, ne? Dneska píšu z domova, dobrý, tak to jsem si odfuk. Takže trojka by měla být měť. Tím pádem, já jsem si to naštěstí chytře nazval další kov a další kov. Takže... Tohle by měla být měť. Ale to nepotřebuji. My thanks to you, healer. Logan Rede, čago, čago! Děkuju moc krát za 25 měsíční resub. Na druhé úrovni. Jste úplně, úplně bláznivý tady. Děkuju moc. A to vyseru, prostě budu jenom streamovat. Strásto, co ty na to? Od nového roku. Pošlu novou do prdele. My thanks to you, dealer. Ne, healer, protože mi tady, že jo, léčíte hitpointy, koukej. Už jsem skoro na dalším levelu, takže jako, děkuju moc, Loganerde. Bude to bronz? Jaký je rozdíl, čete, mezi mědí a bronzem vizuálně? Je to nějaký chemik? Já jsem pro. Okay. On fakt vážně uvažuju s prášem. To fakt vážně. Ono to vlastně asi jako, přemýšlím, jestli to není jedno, že nevíme rozdíl mezi mědí a bronzem. Prostě je to oranžový, teda oranžový, takový hnědo-oranžový. Tady jsme všechno prošli, já jsem teda ještě double checknul, teda dvojitě prohledal. Bronz se odlévá, mě se stříhá, nituje a tak dále. Oh shit, to jsi šustej. Bronz je už teď na důprku. Máš pravdu vlastně. Máš pravdu. Hele, tohle potřebujeme. A tady máme posledně, to je uhlí? Ne, to je blbost. Asi jo, ne? Takže další kov je uhlí. A teď se mi možná objeví trigne, jsem chtěl říct. Vlastně to docela má dobrý vliv na mě, ty požehnání a prokletí. Další knížka. Možná. Takže, zlato, stříbro, uhlí, straně příšera, to jasně, a měď. Pane Bubo, ahojky, vítám tě tady. Měď má měděnou farbu a bronz má bronzovou. Děkuju moc, Barbare. Měď to oranžová, bronz trošku do žlutohněda. Já si vždycky tyhle barvy i pletl jako fakt jako v hlavě. Oni jsou totiž mědění a bronzový draci i v D&Dčku. A já si myslím, že i v končině jsem to párkrát posral. Nejsem si teda pokakal, ale nejsem si jistý. Tak, a tady jsou ty poslední podle mě. A to už složím. Protože tohle je příšera, to je děsí. Já vím, že to můžeme zkusit, čete, jo, ale ozářit, to bude rozbít. To bude život, nebo to ozářit a rozbít, to je takový to, jak to takhle míří, z toho jsme to tam viděli, z toho diagramu, že jo? Transmutace, jo ty vole, jasně, teď já jsem debil, úplně jasná, máme to. Jsi skvělej, to Romanky.
Máme další jazyk ready. Woohoo! A teď se odsaď jenom dostat dál. Teď budeme řešit trošku adventurku. Tady jsou ty čísla, prosím, potřebuji čísla. Do prdele. Okay, tady nic není, proč by mi to ale nabízlo, že se na to můžu koukat. Je to vlastně dlouhé, kolik už si v tom co a nechala hodin? Čelouš, je to třetí stream, jestli se napletl. To je to číslo, ne? Jo, a to je... Že na té jedné straně je, takže to by mělo být... 500... 36? 536, že jo, to bylo manky. Nejsem debil úplný, že jo? Myslíme stejně. Já vlastně vím, co je tohleto, počkej, to je takhle. A to já tady mám, to je tohle, 539 by to mělo být teda. Teoreticky by to mohlo být heslo. 539, zkusíme jo, je to laboratoř, takže by to mělo být 539, pamatujte si, že to je 539. Jo, on si tady pamatuje za mě, super. Tak to je paráda. Takže pojďme. Další portál. Pět, tři, devět, děkuju. A nebo dokonce 5039. No, a nebo dokonce 50309. No, padlo ještě. Hele, to už fakt chybí poslední tady pak. Jenom. A ty jazyky pak musíme dodělat, takže on to jako ještě... Teď to nebudu dělat, budem to dělat potom, já se potřebuji osaď vykodrcat a pak uděláme všechny ty rozhovory. Ty mě baví asi na té hře upřímně nejvíc. Protože nejenom jakože... Dobrý. Nejenom, že to překládáte, tak jako otrocky, ale najednou musíte řešit syntax, musíte řešit, jak nad tím přemýšlí ta daná společnost a je to hrozně, hrozně zábavné. Teď se jenom musím dostat teda... Já tady dolů... Ne, jdu blbě, já jsem teď... Jo, protože mi potřebujeme sem dolů, dobrý nic, asi jdu dobře, jen jsem nahoře. Já ti myslím, že může být logika v tom, že vpravo dole jsou jednotky, vlevo dole desítky, vpravo nahoře stovky a vlevo nahoře tisíce. Jseš o krok napřed, jseš dál, musím nejdřív najít tady ten, jak se sem leze. Jo, tady. A pojďme. To je ta laboratoř a tady by měl být teda zkusím nejdřív 539, jo. Ne. Takže, když se podíváme znova. To psaní těch čísel. My víme, že na pravé straně jsou jednotky a viděli jsme, že na druhé straně byly desítky. To je 5 a to je 3. Že by se to mohlo sčítat, takže by to bylo... Že třeba umí počítat jenom dosta, jo? A bylo by to... 89. To je to nevím, blbost, ale... Jaký blbost? To by na rovnou bylo 8, máš pravdu, to je nesmysl, to je blbost. Takže já ti myslím, že může být logika v tom, že vpravo dole jsou jednotky, to víme. Vlevo dole jsou desítky, taky víme. A vpravo nahoře stovky.
Ještě, že bychom to prohodili, že to bylo 359. Za to nic nedáme a pak zkusíme teda Telomanky ještě jiný, 359. Ne. A teď to, co říká on, to znamená... Jseš dobrý. Respekt. Tohle bych možná asi i nevymyslel. Jakože... Já jsem si ty rozhovory nechal nakonec, myslím, že to byla chyba, protože jsem pozapomínal ta drobná pravidla jazyků. Je to pak těžší. Já to většinou dělám, když dojdu ten level, pane Bubo, tak zpětně se podívám, který jazyk už dokážu přeložit jim navzájem a ty hned udělám. A i tak v tom docela tápu. Tak jo. Tady měl být ten, tady měl být uhlí. Našel jsem vzorec. Našel jsem transmutaci, OK. A to nám řek, to nám se zapíše, že jo, doufám. Jo, dobrý. The fuck. Dobře. Tresko, čau, čau. Nebo ten kód, teď jsem neposlouchal, 5039. Tam byla finta v tom, že Trollmonkey, já ne. Vymyslel, že je to nahoře, neznamená hned, že to je vlastně jako o jedna vejš, ale že to je o dva. Jak k tomu došlo vůbec, ale nechápu Trollmonkey. Já tam tu logiku totiž nevidím. Že to jakoby není stovková, ale najednou jakoby tisícovková položka. Myslím, to můžeš vysvětlit, já budu mlčky poslouchat. Tady Djoura. Nic jiného tu není, protože ne. Je to zprava doleva a z dola nahoru. Zprava doleva a ze zdola nahoru. No jasně, takže to je 9. 3, ale jakoby tohle by... Nevím, proč jakoby najednou... Zprava doleva. Jo, jasně, stovková bude na druhé straně. Jo, takže to je jednotka, desítka, stovka, tisícovka. Takže to mi pomůže vyřešit. Jasně, už jsem doma. Děkuju, jasně. Takže to vlastně vyřeší i tohle. Teoreticky už umím číst i tyhle čísla. Že jo. A nula je, že tam nic není. To znamená, tohle by bylo 5. Nula, takže to bude jasně, a tady to je, snadně to číslo, to je nějaká šestka, takže chápu tohle, kdyby tady tohle nebylo, tak je to 605, rozumím tomu už teď správně, nebo ne? Jo, super, to je čtyřka asi, dobře, tak tím pádem je to, a tohle je tisíc, super, jo, a už to chápu, děkuju, wow, tak tohle bych asi nedal, jste hustý. Tam příšera, OK. Pak teda postrádám význam nuly jako symbolu. No ten symbol je geniální. Ten symbol je čára, která vlastně v tom je, že jo. To znamená, jestli mi rozumíš. Vlastně je to naprosto geniální. Co se stalo v laborce? Teďkon tady jsem našel zapalovač, díky tomu jsme Jinxy se dostali sem, to je ta třetí laborka. Tady jsem zjistil naprosto zásadní věc, už umíme celý jazyk, teď jenom potřebuji se vlastně vymotat. A tohle je vzorec na transmutaci a teďkon to musíme podle všech těch věcí udělat. Mě jenom ale děsí, že já mám jenom...
se nepletu, tak já mám jenom dva prvky, co můžu transmitovat, jako. Čako, trochu pchu. Přemýšlím se s tou dírou. Nic se tam nedá dělat, bohužel. Co jste to hráli, tak teď vás poprosím výjimečně o drobnou radu a prosím jenom jako ano, ne odpověď, ať si nesplňujeme moc. Abych se odsaď dostal dál, potřebuju ještě víceméně jako point and click adventure. Potřebuju ještě někde mít, jako najít nějaký předměty, protože já mám pocit, že jo. Tak dejte vědět, jestli potřebuju ano, anebo nepotřebuješ ne. Protože mám tady ty dva. Přibrat zlato, ano. Vy to nevidíte, pardon. Ježiš, to je ten nejhorší záběr, tak. Čau, Kasinko. Jsem se trošku ztratil v tom, kde jsme všude byli a kde ne. Žádné další, tak dobrý. Tak tím pádem musím najít teď kont. Se prostě stačí najít mapu a jsem by se vyznal, kam mám jít, ale najdem. Teda chybí kus streamu z minule, ale naživo je to lepší, to chápu, to chápu. Jako ze včerejška, myslíš? Už taky nabrýfujem, můžeš se klidně ptát. Řekneme ti, co se tady dělo, co jsme zažili. Dobre, čau, čau. Ze včera. My měli večer firmní večírek. Měli to jasné. Tak tady. Na druhém patře, ne? Jestli se napletu. Jo. Výlí brána. Fuck. Jako kde jsem teď? Tady nahoře to bylo? No to je určitě, ten si počítám. Tak, tady to je, dobrý. A teď, my tady máme, jak na to? Já nejdřív potřebuju... já nejdřív ještě nepotřebuju tohle. Já ještě potřebuji udělat cihličky, to znamená, já nejdřív musím k tomu stroji úplně původnímu a z příboru udělat cihličku, podle mě. Teď jenom kde on byl, ty vole. Já tam jsem šel nějak přes ty kameny, jak furt padaly, že jo? Nebo něco takového. Tory, tory, dolů na zlato. Ty jsi dobrý, ty vole, takovýho pamatováka. Celý můj život by byl úplně jednodušší. Tak jo, jdu na zlato. Děkuju, děkuju, Zuzo. Máte výhodu, nevím jestli ty to strastovíš, ale máte výhodu, že máte aspoň jednoho, kdo si tyto věci pamatuje v rodině. My nemáme nikoho takového. Takže dolů a doleva. Takže to tady sjedu. Tohle jde dolů, že jo, doufám. To bylo večer. No, včera ale. Ten stroj na tavení jsem dal asi 4 hodin. Já jsem se ho zaznamenal naštěstí, takže jako o něm vím, což je velké štěstí, jo. Jako ano, po čem hovno to si pamatuje. Au! Au! Ne, teda, já jsem chtěl dělat tohle. Takovej dis. Tady, okej. Okay. Tady to bylo, jo. Tam narveme ty... Jo, tady je to vlevo. Už vím. No já vím, já jsem pochopil. Tak. Já si to nepamatuju. Ale asi to nikoho z vás nepřetkapuje, že jo?
tak jsem tu zas. Gratulujem k dokončení dalšího jazyka. Děkuju moc. Já si myslím, že první bylo, že to mám... Ne, no, to bylo nějak zkoušet. Pak to mám... Jsem dá tohle. Jo. A máme to. Mám to. To bylo omylem, ale to nevadí. I tak mám dobrý pocit. Jo, tady ne, tady nechci běhat. Horem to vezmem. Tak, a teď do té transmutace. Do druhého patra. Třeba ještě dvě. Uvidíme. Nikde jsem ji nenašel a docela jsem to tady prošel.